Tak mě morče tam není, to stříplo tohle. Jeho dvojče, to morče nemělo dvojče? To morče. Víte, že jsi vám fakt vděčná, že jste sem přišli? Jo, jsi byl to jsme rádi. Můžeš taky padat. A tento. Já se na to ani nestoupnu. Prosím. Ty vole, to by ulomil. A hovno. Ty vole, když tohle. Kiko, ne, tam je ještě ten dům. Tam bylo už to kafe. Ty vole. Ne. Ty vole, teď by tam nebylo to okno. Ne, Kiko, nech to. Neházej po mě nic. Au! Kiko! Ne, Kiko, prosím, už to ne. Já si to nežím. Nekoukej se tam do toho. Cože? Taneční škola transvestitu. No a ještě z boku se podívej, všechno ty pohledy. Ne, ukázka! Ne, kritika! Ne, to tam ale neukazuje, já to... Ne, Eliško, už... Viděl jsi mají ukrajinskou fotku na občance? Ne, to není k smíchu, to je k pláči. Jo, tak já se podívám. Řídí skvělý průkaz. Ti dali, když jsi nesmé práva? Ne. Tam je fotka mý obrážky, maminky a technika. No, dobrý ty. A ze strany... Dobrý, to nechám být. Tady z té strany. Co tady? Co tady? Nevím. Co tam je? Je to moje okuška. A mě život baví, já jsem teď strašně šťastná. Já nemám kdo se zabije. Tady z té strany jsem myslela? Ne. Jsem spokojená, šťastně, zamilovaná. To nemá jinou stranu? Co? Co? Nohu? Ne. Z jaký strany do prdela? Jak je ten řidičák? Jo, takhle? Tam máš ale víc fotek něčeho, ne? Jo, takhle, to je všechno. Tak to nechám být. Chceš vědět, no. Mě týkají! Ne, ty vole, když to... Ne, to je keramický. To je poprava víste, ty vole. To je urna. Jo, koťátko. Jo, koťátko. Prosím, já mi toto video nezveřejní nikde. Já tě zabiju. Neposer se. Jo, sežer ten polštář. Co to je za zvuk? Já jdu vylít za ní. Chci zachránit.